Chci vám představit novinku. Je to tento manifestační balíček na přivolání lásky do vašeho života nebo případně na zkvalitnění vašeho vztahu. Informace najdete pod videjkem na prokliku. Ahojky, já vás moc všechny vítám. Máme tady dva balíčky, to už určitě vidíte, jedničku a dvojku. Já předpokládám, že už vy máte vybráno z náhledovky, takže jdeme rovnou na to, nebudeme se zdržovat. Tak, jdeme na to. Ahojky, já vítám všechny tamíky, doufám, že se máte krásně a jdeme na balíče číslo 1. Je to téma ode dne z vás, já to tady mám poznačený, takže si to přečtu. Kdo nebo co ho nutí zůstávat v silně toxickém prostředí? Takže předpokládám možná i vztahu, jo, něco takového. Kdo nebo co ho případně jí nutí zůstávat v toxickém prostě prostředí vztahu? A máme tady rozhodně ano. No, to je taková jako rada jednorožců. Takže teďka teda nevím. Měla jsem počkat možná s otočením až po výkladu. Uvidíme, co se tam ukáže. No, jdeme na to prostě. A jednička balíček číslo. Jdeme na to. Jinak samozřejmě pyramidy a obrazy na duhovatami.cz. Můžete se podívat, kdo byste měli zájem o moji tvorbu. A kdo nebo co? Co tam něco? Já se jenom podívám, udělám náhled. Takový jakoby rychlej, co se tady ukázalo. Dobře, ale ještě jednou zamíchám. Ty brďo, no tak, ale tady to jako celkem lítá ty karty dneska. Dobře, tak já už je vezmu teda. Aha, ale to jsou zase stejné karty, co tam byly. Co tam původně vypadly. Ten stejný balíček, neuvěřitelný. Je tady to potvrzení, prostě měli tady tyhle karty jít ven a už jako bylo na čase, nebo ne na čase, jak to říct. No, jdeme na to. Určitě ten vztah je tady, ten člověk je v nějakém vztahu, který je bezemoční, který vlastně, jak vy říkáte, toxický prostředí, jo, prostě meče, toxicita, tmavo, nic víc. Je tady zřejmě asi trojúhelník, uzavření, oslabení vůči vám. Jdeme se na to podívat dál, protože tady je, aha, je tady nějaký posun, vývoj, dobře, OK. Co se mi tady teda prostě ukazuje na všech stranách, tak je, tady je nějaký špatný, jako kdyby vnitřní postoj toho člověka vůči životu, vůči vlastnímu životu, vůči světu. Takže tady bych to neřekla, jakoby vyloženě kdo, tady se vložně jako neukazuje. Tady sice jako je žena, ale ta žena jste spíš vy tady v tomhle případě. Ale tady je to nějaký špatný vztah sám k sobě. Mě tady jako vždycky, když vyskočí jako pozlátko nebo postoj, tak jsou tam finance. Hrají tam z nějakého důvodu finance. Možná to může být propojený, většinou to bývá i třeba propojený s prací, jo, nebo s něčím takovým, nebo když by ten člověk měl odejít od někoho z nějakého prostředí, to je jedno, ať už je to rodina, ať už je to partnerka, ať už je to třeba jenom rodiče, jo, a třeba měl by odejít z domu, tak vlastně by něco ztrácel, o něco by přišel, nějakou jistotu, nějaký bezpečí, jo, něco takového. Takže tady u balíčku číslo 1 mi tady jde vyloženě, že to není ani tak, nehraje roli jako kdo, spíš co. Ukazují se tady i děti. Může tady být i právě takový ten
problém nebo ne problém, pokud ten člověk má děti někde jinde, nechce třeba přijít o kontakt s nima, protože tady ten magnet na těch dětech je a pro něho jsou prostě, on má potřebu je ochraňovat, má potřebu být s nima, být kolem nich, být vedle nich, jo, možná by zrovna třeba přišel tady o tohle to, kdyby šel k vám, něco takového mi tady dá. Je tady prostě, tady je konec nějaké lásky, tady je vyloženě ukončení. Je to tady bez kontaktu, je tady ochlazení vlastně toho vztahu. To se mi tady všechno ukazuje. Mohlo to zapříčinit i nějaká hádka mezi váma, něco takového, a nebo ještě je tady ta možnost, že má vedle sebe člověka, který je hádavějšího typu, ohnivějšího, hádavějšího typu. Jo, něco takového mi tady ještě jde. Ještě si tady dáme dvě karty, takhle. Je tady fakt nehybnost situace, ten vývoj tady žádnej není, nevidím ho tady, je tady fakt jako uzavření, oslabení, ochladnutí. Ten vývoj, který tady se ukazuje, tak je hlavně vůči svým vlastním nebo vůči jeho dětem, pokud má děti. Pokud nemá děti, tak něco, co mu prostě, kde má svoje srdce, co je pro něho to důležitý, ta priorita v tom životě. Mně se to tady ukazuje jako děti, jo, takže tam to může být cokoliv. I vlastně práce může být jako dítě, jo, pokud něco člověk miluje a dělá něco fakt jako s naplněním úplně, tak to může být ta práce, může tam být třeba i nějaká společná práce, která, o kterou by ten člověk mohl přijít. Finance, prostě tady jsou, tady hraje roli majetek, tady v tomhle balíčku hlavně, to je to, co tady vlastně cítím nejvíc, to je to nejsilnější. Karta sociální sítě se tady ukázala, že ten člověk se dívá na vaše sociální sítě, ale i ta byla otočená, takže je možný, že už to není úplně možná takový, nebo jo, něco takového. A ta karta rozhodně ano, to je prostě potvrzení tady tohohle balíčku. Bohužel teda v tom negativnějším znění, než jsem doufala. Ale bohužel i to je život, že jo? I tohle je život a je potřeba to vzít tak, jak to prostě je. Podíváme se ještě na vzkazy a na co se ještě podíváme. Tam byla otázka, já si to tady ještě jednou podívám. Kdo nebo co ho nutí zůstávat silně, tak si ten prostředí. Jo, kdo nebo co, takže tam vlastně ta otázka byla odpovězená. Já se podívám ještě tady do těchto tarotů, co by k tomu případně chtěli doříct, jestli ještě něco. Já mám pocit, že už asi ne, ale kdyby náhodou. Pokud byste se ptali, jestli ten člověk vás miluje, jestli ten člověk, na kterého se ptáte, řekla bych, že potlačuje veškerou lásku, veškerou náklonnost vůči vám a směřuje to jinam, snaží se to směřovat jinam, úplně celý, nějak je to tady úplně ochab... Co to je? To je... Upřímně bych asi tady od tohohle z toho celého odešla, jak vidím tady tenhle balíček. Začala bych se soustředit na svůj život, jako... Protože tady to není zatím tady... No... Tady není budoucnost moc žádná. Jo, a i když se podíváte, vlastně přátelství je tady, ani není to přátelství, jako kdyby tady je všechno ukončený, i když tady máme novou cestu, která se otvírá, ale hnedka na to je zase karta měsíce, to znamená oslabení, uzavření se před čímkoliv z té strany toho člověka, z té strany toho muže, na kterého vy se ptáte, protože on je tady jako člověk, který přemýšlí, který se řídí rozumem, ne pocitem. A ten rozum to tam diriguje u něj. Ale podíváme se na vzkazy od něj. Nebo od ní. Co nám tam vystřelilo? Momentík.
Je to tady daleko. Daleko. A máme tady, dokončuji proces léčení. No, upřímně tady k tomu, co vidím v těch kartách, tak tady spíš vidím jako zaseknutí, absolutní zaseknutí. A pokud je tady nějaký proces léčení, tak je velice, velice potlačený, bych řekla. Došlo mi, že o tebe nechci přijít. Navenek je to jinak, soukromý test k ním. A neplánují žádný pohyb ani řešení. Víte co, to došlo mně, že o tebe nechci přijít, ona tady ta láska jakoby je, ona vyšla, ale problém je ten, že ten člověk to všechno potlačuje, úplně to zašlapává do sebe a navenek, ano, to jako věřím tomu, že navenek je to jinak, že soukromí teskní, jenomže problém je ten, že on teskní tak, že i ten stesk, i to, co cítí, tak se snaží zašlapat co nejhlouběji, aby to vlastně paradoxně necítil, tím pádem je tady neplánuji žádný pohyb ani řešení. To je vlastně to, co jsem říkala, že tady cítím. Že to tady není žádný vývoj. Že ten jediný vývoj, který ten člověk dělá, je vůči svým dětem. A pokud děti nemá, tak vůči něčemu, co bere jako svý vlastní dítě. Takže nějaký projekt, něco takového. A to tady má jako velice silný. Tam on dává veškerou energii, veškerou šťávu. Pokud byste se mě zeptali, protože tady se ukázal trojúhelník, jestli cítí něco k té jiné ženě nebo k tomu jinému partnerovi, se kterým tam je, tak bych řekla, že ne. Určitě taky ne. Tam je to zastavený. Tady je to, u toho člověka to zastavený na všech frontách prostě. No, asi k tomu nemám co víc říct, jenom že mě to mrzí. Já bych ráda byla spíš poslem hezkých zpráv než negativních, no. Ale i tohle samozřejmě patří k životu, jak už jsem říkala. Já se podívám na jednorožce pro vás, pokud byste chtěli něco slyšet. Ještě vůbec, pokud jste to naštvaně nevypnuli, což je samozřejmě taky možný. Ale podíváme se na jednorožce. Je tady dokončit, co jsi začal. Začal jsi něco důležitého a teď je na čase to dokončit. A myslím, že k tomu není ani co říct, prostě to dokončete. Možná je právě pro vás ten správný čas už konečně se nadechnout a jít jakoby novou cestu a začít se soustředit někam jinam na něco jiného, někam jinam tu svou pozornost celkovou dát. No tak jo. Prostě mějte se krásně, já bych vám chtěla říct, jako budu ráda za jakýkoliv komentář, ale je mi jasný, že tady tohle, ten zkaz asi pro někoho bude hodně bolet. Ale je to tak, jak to prostě je, no. Mějte se krásně, ať se vám daří, moc děkuju. Pokud byste chtěli podpořit tady tenhle kanál na duhovatami.cz, se můžete podívat, anebo pod videjkem máte veškerý info, můžete finančně, můžete se stát i členem tady tohohle z toho kanálu, případně i si zakoupit nějaké věci na mém e-shopu, jsou to všechno moje věci, moje vlastní tvorba, takže když se budete chtít podívat. Takže tak, mějte se krásně a zase příště. Ahoj, čauky! Ahojky, já vítám všechny, co jste si vybrali balíči číslo 2 s takovouhle krásnou zelenkavou, úplně takovou jemňoučkou pyramidou. Jdeme se podívat na téma od jedné z vás, co jsem dostala. Kdo nebo co ho nutí zůstávat v silně toxickém prostředí? To znamená možná i v toxickém vztahu a samozřejmě je to kolektivní, takže kdo ho nebo jí nutí? Já se omlouvám. Tak. Jdeme na to. Tak to otočíme, když už jsme to otočili i v prvním hnedka, tak jdeme i u druhého. Tady věř si. Dobře, takže uvidíme, v čem si máte věřit.
Takže kdo nebo co ho nutí zůstávat v silně toxickém vztahu, co nám tady vypadlo? Jinak samozřejmě na duhovatami.cz pyramidky, obrazy, kdo byste měli zájem. Kdo nebo co? Balíček číslo 2. Ho nutí zůstávat v silně toxickém prostředí vztahu. Tak, jdeme na to. Jdeme na to. Kdo nebo případně co? Malíček číslo 2. Tohle. Tohle. I tohle. Dobře. Opět trojúhelník. Kdo nebo co? Tak určitě se mi tady ukazuje, že je tady trojúhelník, jo? Ten člověk zřejmě nebude s vámi, zřejmě bude někde v jiném vztahu. A zřejmě, protože tady byl ten podvod a nevěra, jste v té roli, jak to říct, toho člověka, ježišmarja, mi vypadlo to slovo teďka úplně, neoficiálního, takhle bych řekla, neoficiálního člověka. Je tady ukončení, možná po nějakou dobu ten člověk byl s váma, jo, tady bych to viděla. Samozřejmě je to kolektivní výklad, nemusí to být pro všechny, ale řekla bych, že před ten podvod tady byl otočený, tam je věra. To znamená, nějakou dobu možná byl s váma, ať už v oficiálním vztahu, anebo i v nějakým neoficiálním, ale byl víc nakloněný k vám, protože máme tady to štěstí, jo. Máme tady tu věrnost, ale tohle je ukončený. Co nevíte, tak je to, že ten člověk, pokud je v nějakém vztahu, tak je tam nespokojený. Což se zase ukazuje ta toxicita. Jo? Protože my tady vlastně máme, je, ahoj mamušku, přidám jako courek. A je tady vlastně ukázaná ta toxicita, takže vlastně je to tady krásně, jo, nespokojenost, smutek bez emocí, to jenom stačí se na ty karty podívat a je vám to jasný, jo, je tady právě ten trojúhelník a je tady u toho ten člověk, na kterýho se ptáte, stojí tady, je tady v rozumu, ale jdeme se podívat dál, jo, protože vlastně mezi váma to tady fungovalo, jo, co se týká intimností a tady tyhle věci. Kdo nebo co ho nutí zůstat? Kdo nebo co? Co nám se to tady ukazuje? Já si ještě potřebuji doložit. Tady je to takový celkem nejasný. Balíček jedna, ten byl jako hnedka jasný. Ale tady máme něco nejasného. Tady je... Co my to tady máme? Já si na to doložím jinýma kartama. Já si vezmu tyhle lásky, protože tady sice je ukázaný vývoj, ale já stále nevím, ke komu ten vývoj patří. Jako kam... Kam ho zařadit? Jak to tady pobrat? Je tady ukázaný, že ten člověk má nějaký vážný vztah, někde je. Ten vztah je toxický, jo, je nenaplněný, ale z nějakého důvodu se mi tady ukazuje vášeň, ale já nevím, k čemu ta vášeň patří. Pardon, šumanko, to je věrná pravda, no, když to říkám, že to tady je, jenom mi to nesedí, k čemu se to váže.
Tady se totiž ukazuje, třeba to někomu dá smysl, jo. Cestování, hodně cestování, cesty, nějaký nový začátek, ale jako čeho? Tady se totiž neukazuje nic jiného než cesty, jo. Dobře, tohle mi vypadlo. Cesty, myšlenky. To je neskutečný. Já si to takhle posunu. Ten muž se vlastně stává na nějakých cestách. Je tady jako cestování, vyloženě jako fyzické cestování, jo. Ten muž se tady stává romantický na těch cestách. On jako kdyby zjemňuje, jo. Jako kdyby... Možná útěk z toho domu, kde je, kde prostě není šťastný, kde je nehybnost, kde to prostě je toxický, jo. Tohle je možná nějaká forma, to je možný, tohle je možná nějaká forma útěku před tím vším, aby se z toho nezbláznil. Tady není vyloženě. Podíváme se ještě potom jako přímo, ještě se jednou zeptám, jo, ale tohle je, já se to přišlu znovu, kdo nebo co se, jo. Tady to vyloženě vypadá, že ten člověk našel způsob, vlastně, aby vydržel ten toxický vztah, tak našel způsob, jak vlastně utíkat. To je dobrý, jako. To je výborný. Jako kdyby mě tady, co mi tady jde, takže on nedokáže odejít od tama, kde je. On nedokáže odejít, ale protože tady je o něco by zase jakoby přichází, já nevím. Mně přijde, že lidi v dnešní době neskutečně řeší to, že když od někud mají odejít, že by o něco přišli, to je jasný. Když od někud odcházím, vždycky o něco přijdu, ale když odcházím z toxického vztahu, tak naopak mě to může jenom prospět a jenom mě to může dát. Jo, tohle nechápu, že jako nechápu, ale beru, že respektuju, že to tak jako prostě někdo má. Ale je to tady zase ukázaný, že ten člověk se bojí odejít, protože by o něco přišel, jo. Někdo tady rozděluje peníze a když on by nedělal to, co má, tak ty peníze by šly někam jinam, do někoho jiného. A teď se tady ukazujete vy, tady v tomhle výkladu, jo, že on vás vnímá jako královnu holí velice dobře. Má tady i vůči vám eso poháru, má tady i vůči vám přátelství, jo. Jako kdybych ji věděla, že... No, ale já to vlastně nevím, takže to vlastně můžu říct. Já nevím, proč jsem teďka chtěla říct jako to. Já bych řekla, že utíká za váma. Jo, já totiž... Nevím, jo, z tohohle dotazu jakoby nechápu úplně, jestli spolu nejste v kontaktu, to nevím, jo. Ale já bych prostě řekla, že podle těch karet utíká za váma. Že vy jste nějakým způsobem, protože tady ale byl kontakt nebo nebyl. Tady je váznutí komunikace. Ale vnímá vás velice dobře, vnímá vás jako přítele, vnímá vás jako ženu, kterou obdivuje, jo. Takže pokud za váma neutíká, řekla bych, že klidně se může stát, že, dívejte se, co máme na spodku, máme tady kontakt. To jsem chtěla říct právě, že klidně se může stát, že přijde, jo. A já se podívám na spod a mám tam kontakt, jo. No, ale máte vědět to, že opravdu ten vztah jakoby nefunguje, že tam se to nikam nevyvíjí, tam to prostě je v nějakým bodu a ten bod už nejde změnit, jo, to už je prostě jakoby vyhořelý, co tam, kde je. Ale ta vášeň tady je, ty cesty prostě a to, no, tak na tohle jsem teda hodně zvědavá. A co mi teda na tenhle balíček napíšete, protože fakt jako pokud nejste v kontaktu, mě tady ten kontakt jde, možná už pro někoho jste v kontaktu a možná právě jste to vy, za kterou
jakoby odchází. A ten problém, proč nechce odejít tam z toho vztahu, je ten, že se bojí, že o něco přijde. On neví, jak to má udělat ten člověk. A on o to nechce přijít, ale tam je spíš potřeba, on by to měl chápat jinak, no ale to si člověk na to musí přijít sám. Že naopak nám může odchod víc dát, než vzít, jo, i když nám třeba vezme peníze, jo, cokoliv. Majetek, jo, kolikrát, tak když jdeme opravdu srdcem dál, tak získáváme ve finále mnohem víc, než jsme odevzdali. Ale je fakt, že tohle hodně lidí nechápe ještě. Takže jsem odpověděla, kdo nebo co ho nutí zůstat v silně toxickém prostředí. Takže co, jediné, co by ho tak jako nutilo, co mám já ten pocit, tak je to, že ani tam není tak jako nucení. Jako tady spíš necítím ten tlak. Já tady spíš cítím, že možná i nějaká pohodlnost. Neřešit to, neřešit věci, něco takového. Ale není to takový ten tlak, že by to chtěl vyřešit, jo? Nebo nevím, co s tím, jo? Něco takového. Tady je to spíš takový, já nevím, co s tím, už jsem to zkusil, už jsem se třeba na to možná i ptal, ale vlastně s tím pořád nic nejde dělat, tak to nechám tak, jak to je. Však můžu si jezdit na cesty, jo, můžu tamto, tak přece to se dá nějak, jo, něco, tam je takový alibismus trošku, jako pocit, taková energie, jako, tak přece vždycky to šlo, tak to taky zase tak nějak jako půjde, no. Něco takového mi tam jde, no to je potěžkoště, jako jo. Tohle jako taky nechcete. Ono sice, pokud tady s tím člověkem jste nějakým způsobem, máte ho vedle sebe, už tam ten kontakt proběhl, nebo proběhne, to je sice jako hezký, ale není to pořád takový to na to oficiální. A víte, co já se zeptám, než dám vzkazy ještě. Je tady, protože tady to jako, je vidět, že ten člověk s váma by byl rád, jo. Má na to, to udělat oficiálně s váma, do budoucna, dívejte se, co vypadlo. Desítka mečů. Dobře, dám ještě jednu kartu. Rozhodne, co bude teďka za kartu. Pokud to zvládne, pokud se zbrábora a projde si tím, pokud takhle, má na to, aby si tím prošel a aby si otevřel novou cestu, jo? Aby si otevřel tu rajskou zahradu, protože tady ta rajská zahrada je pro něj nachystaná. Ale teďka jde o to, jestli on zvládne tu desítku mečů, protože tím, aby tohle ukončil tam, kde je, v tom stávajícím nějakém vztahu, tak by musel přijít o věci, zvládnout to ukončit. A to by musel projít desítkou mečů. Takže jde spíš o to, jestli ten člověk bude chtít něco takového udělat, ale má na to, aby to udělal. To jako ta kapacita na to, toho člověka tady je ukázaná. Takže to už záleží jenom čistě na něm. V tomu jakoby ani nepomůžete, jo. Tohle jsou věci, které prostě buď to budete tolerovat, buď to budete respektovat, anebo půjdete dál. Nebo si najdete někoho, kdo buď to už to má třeba za sebou, anebo to tak neprožívá, že o něco přijde, jo, tak ho to nezlomí, jo. Nelomí, já jsem ho viděla jako zlomený, jo, to člověk jako v půli, jo. Se mi ukázal úplně jako tou tíhou, jo, že jako kdyby obrovský lpění na tom něco, co jsem vybudoval, co jsem našetřil, co jsem něco a teď bych o to měl přijít, no to je lepší to takhle mít tak, jak to mám. Tohle mi tam jde. Je v tom někdo další, promiň. Co se tady otečilo? Osud zasahuje změny, o kterých nevíme. Může být. Tohle vystřelila. Mám plno zranění. To ale není omluva. To určitě není. Ještě si dáme jednu. Chci tě obejmout a políbit. No, tak to tady jako je, že jo? Tady ta vášeň a ty věci. To tam jako je cítit, no. No takže jo, tohle byl balíček číslo 2. Já moc děkuju.
Moc děkuju, nejvíc mě asi baví i to, že když mi napíšete do komentářů, že si třeba děláte ty moje kartičky vzkazový a že vám vychází podobné vzkazy nebo třeba úplně stejný. Dneska mi jedna paní napsala, jakože vám včera zrovna vyšly úplně stejné karty, jako jo, prostě jak to bylo naskládané, naprosto stejný ty vzkazový. Jo, že prostě vy víte, že je to fakt jako ten vzkaz je pro vás, jo, takový to potvrzení. To je úplná pecka, to mě fakt jako baví a moc mě baví, že vás ty karty baví a to je prostě, moc děkuju. Prostě děkuji. Takže tak, mějte se krásně, moc děkuju za lajky, za komentáře, za odběr kanálu. Samozřejmě pokud byste chtěli podpořit tady tenhle kanál, určitě pod videjkem máte veškerý info, můžete finančně podpořit jen tak, nebo se můžete stát i členem tady toho kanálu, anebo můžete si koupit nějakou pyramidu, obráz. Hrníčky, teďka frčí hrníčky, rozšiřujeme, takže bo rozšiřuju hrníčky, jo, ne, že rozšiřujeme, protože to dělám já, že, takže, ale tak jako já to beru, jako když mluvím množným čísle, jakože rozšiřujeme, tak já většinou jako mluvím tak, že jako my všichni, jakože já s bytostma, to tak jako tvoříme pro vás, no, tak já to vždycky jako beru, proto vždycky mluvím většinou v tom množným čísle, no. Mějte se krásně, přeji vám nádherný dne, co vám daří, no a zase se budu těšit příště. Ahoj, čauky.